Krásné nedělní odpoledne, vážení přátelé, vážení chcimíři. Zezadu uslyšíte trošičku hučení, protože v tomhle vedru se to opravdu nedá vydržet, takže mám zaplou klimatizaci. Navíc jsem po natáčení hovoru Vojtěcha Vaška, které dneska večer budete moci vidět na svobodném signálu po 20. hodině, takže se určitě podívejte. Každopádně vítejte dnes u druhé kávy s Vojtěchem a zároveň to pojmu trochu i jako večerní zprávy, celé dohromady řekneme si ten dnešek. Já musím říct, že opravdu okurková sezóna asi jen tak nenastane, jak jsem nakousl téma na první kávě s Vojtěchem ohledně toho, že tady půjčujeme vládní speciál za peníze daňových poplatníků, takže za moje i vaše peníze Volodymyru Zelenskému, tak to neudělal žádný jiný stát Evropské unie. Tak to je první věc, na kterou bych se trošičku pozastavil, jak je tohle možné. Další věc je ta, že není prostě možné, aby vládní speciál byl využíván na převoz původně zajatých vojáků z Azovstalu. Myslet si o tom můžeme, co chceme, každý z nás může být na jiné straně barikády, s tím nemám nejmenší problém, ale stejně tak bych byl obezřetný ve chvíli, kdyby vyzvedával jakékoliv jiné zajatce z druhé strany barikády. Já si prostě myslím, že na tady to neslouží vládní letka, na tady to neslouží peníze daňových poplatníků a je to úplně špatně. Přátelé, já musím říct, že velice doporučuji, abyste zhlédli film z roku 2014, prezentovaný hlavně v roce 2015, kdy tady byla největší migrační krize a ta pokračuje. Dneska je mnohem větší, akorát se o tom méně hovoří. A ten film se jmenuje Už je tady zas, jde o v podstatě reinkarnaci Adolfa Hitlera. Opravdu to doporučuji, abyste to zhlédli v češtině, zadejte si na YouTube kanále Už je tady zas 2015 a máte tam český dubbing. Je to velice poučné, protože jde i o ten vůdcovský princip a že v lidech je to vlastně stále zakořeněno. To znamená, budete zírat, jakým způsobem reagují na Hitlera, ten herec ho hraje naprosto skvěle, přesvědčivě úplně, a jak na to reagují Němci z různých v podstatě částí Německa a jaký je velký rozdíl mezi například Mnichovem a bývalými, a teď to řeknu na rovinu, státy východního Německa, protože vlastně Spolková republika Německo nemá název jen tak pro nic za nic. To znamená, ty samosprávy tam skutečně tak fungují, mají svoje ministry, mají svoje premiéry a tak dále. Takže opravdu se na to podívejte a člověku lecos dojde. Já teda vůbec nechápu, že jsem na ten film nenarazil dříve, ale ono to je také tím, že já více než abych koukal na filmy, tak čtu, takže to bude asi i ten důvod. Každopádně dostáváme se ke zprávě. Dělali průzkum teď v Ruské federaci ohledně toho, koho budou volit v příštích prezidentských volbách, protože se nachylují prezidentské volby nejenom ve Spojených státech amerických, ale i v Ruské federaci. A protože Spojené státy americké a Ruská federace toho mají společného více, než jsou ochotni si přiznat, jeden z nich je právě ten vůdcovský princip prezidentství. To znamená, je to prezidentská republika, prezidentská federace. U Spojených států amerických je to spíše konfederace, ale na druhou stranu v Rusku tam je to naprosto jasné a dané. Co teda není jasné, tak jsou některé státy SNS, jako je třeba Dágestán a podobně, protože tím, že mají úřední řeč ruštinu, tím, že když se tam podíváte, ti lidé mají ruské vlajky na sobě, trikoloru a podobně, tak v podstatě se to stírá s tím, jestli jsou samostatným státem. Jsou samostatným státem, mají svého prezidenta, ale v podstatě jsou součástí Ruska, nebo se alespoň tak cítí. Já teda musím říct, že co mám přátelé z bývalých svazových republik, zvláště těch, co jsou teď v SNS, ve Společenství nezávislých států, tak ti mi třeba říkají, hele, my jsme prostě se narodili jako Sověti a my to považujeme jako za špatné. Ale třeba se bavím s tou špatnou částí, někdo na to má třeba úplně diametrálně odlišný pohled. Já to nikomu neberu. Jak znova říkám, já mám rád diskuzi, já mám rád argumenty místo facek a pokud člověk mluví slušně a dokáže si to
vyargumentovat, tak proč ne, přátelé, nemám s tím nejmenší problém. Každopádně vrátíme se k tomu průzkumu a ten průzkum dopadl tak, že přes 70% Rusů chtějí znovu volit Vladimíra Putina. To přece není samo sebou. To není jenom otázka nějaké propagandy, ale to je otázka toho, že Rusko tím, že je největším státem na světě i po rozpadu Sovětského svazu je největším státem, tak v podstatě demokracie klasického typu zřejmě není dobrá pro takové státy. A to Rusů je poměrně dost málo. Když si vezmete, jak velké je Rusko, jak velká je Čína, a kolik lidí žije v Číně nebo v Indii, a kolik lidí žije v Rusku, tak se to nedá srovnat, protože v Rusku žije ani ne osmina lidí toho, co žijí v Číně například. A když máte někde prostě takhle obrovský počet lidí, nebo máte takhle obrovskou zemi, tak abyste ji dokázali vládnout v tom pravém slova smyslu, tak dle mého názoru to není možné jinak, než v podstatě tvrdou rukou. Čímž netvrdím, že bych v nějakém takovém státě chtěl žít. To jenom prostě říkám, že míra demokracie je vždycky taková, dokud nenarušuje vaší míru demokracie. Jo? Stejně tak svoboda člověka končí tam, kde narušujete svobodu jinému člověku. A když se na tady tím celým zamyslíte a vezmete si třeba partaje, které teď jsou a které v podstatě vládnou například Evropské unii, která teda je, nebo měla by být federativní, ale naštěstí je pořád ještě konfederací a máme tady pořád svébytné, když u nás to teda neplatí, národní představitele a vládu, tak podívejte se, jaký šílenci tam vládnou. Když se třeba podíváte na stranu zelených v Německu, která má obrovské slovo v Evropském parlamentu, vidíme to na zeleném údělu, Green Dealu a jiných podobných nesmyslech o uhlíkové neutralitě a tak dále, tak jak se ta dobrá myšlenka a správná myšlenka může zvrhnout v něco šíleného. Já ve svém okolí neznám člověka, který by nechtěl ochraňovat přírodu. Takže vidíte, že ta myšlenka je dobrá. Ale když se to veme ortodoxně a fanaticky a fundamentálně, tak potom z toho samozřejmě vznikne úplně diametrálně něco jiného, protože u nás se ta ekologie stala náboženstvím. A ti lidé jsou v podstatě fanatici. A je to absurdní, ale je to naprosto stejné, jako byla třeba Třetí říše a Adolf Hitler, který dbal na ekologii, byl vegetariánem, byl abstinentem, nekuřákem a podobně. A ten fundament je stejný. A dneska je to prezentováno tak, jako že je to bohulibé a mít rádi kytičky a zvířátka, tak ano, to samozřejmě. Ale ta cesta k tomu a ty prostředky na to vynaložené, tak to už zcela normální není. S tím je samozřejmě spojené to rozevření těch sociálních nůžek mezi obyvateli, a to teď nemyslím jenom mezi obyvateli jednotlivých zemí v rámci 27, ale v těch zemích jako takových. Opravdu, ono se to nezdá, ale třeba v Německu se ty nůžky začínají rozevírat daleko více, než je zdrávo. A vzniká tam poměrně velké množství lidí, kteří mají problém vyjít ve smyslu toho, aby měli potravu, dostatek jídla, aby měli kde bydlet a tak dále. A tohle je věc, na kterou jsme vždycky jako koukali skrz prsty a říkali jsme si, to se nám tady nemůže stát. Ale vezměte si, že to se přesně přeneslo k nám. Já jenom vidím, kolik lidí třeba mě píše denně a žádá o pomoc a tak dále. Není to vůbec nic jednoduchého. A to je jenom špička ledovce, jenom malinkatý zlomek, promile. A vidím, že to narůstá, tato zážitost. Takže jakmile to socium, lidé se dostávají čím dál tím hlouběji do propasti finanční, následně sociální, jsou vyčleněni z toho kolektivu, tak to vždycky nese radikalismus. Vždycky. Z jedné či z druhé strany. Já se vždycky, nebo myslím si, že se snažím o to, abych byl v některých věcech
neutrální a měl tam trošičku nadhled. Neříkám, že se mi to vždycky daří, to ani není možné, to bych musel ztratit svoji osobnost. Jo, a já jako člověk, který je pravicově smýšlející, který je konzervativní, který dá na rodinu, jsou pro něj tyhle ty hodnoty naprosto nepřekonatelné, který chce, abychom žili v míru a v symbióze mezi sebou, to znamená nikoli v parazitujícím systému, tak nemůžu být mnohdy neutrální, protože to, co se kolem nás děje, tak to je šílený a samozřejmě to doléhá na každého z nás. Akorát to každý jinak vnímáme, tyhle ty věci. Vždycky na světě musí to být vyrovnané, vybalancované. Jestliže tady na jednu stranu máme Spojené státy americké, které se tváří jako demokratická země a mnohé věci, co si tam můžete dovolit, tak skutečně si třeba u nás dovolit nemůžete a naopak, tak vyměnila, řeknu to úplně na rovinu, vyměnila Ku Klux Klan a Hákový kříž za HKRDTNu komunitu, Black Lives Matter a podobně. Je to úplně stejný, protože jakmile z toho základního uděláte náboženství, tak vždycky se objeví fanatismus. A je to boj za tyhle ty záležitosti. To samozřejmě řekl i nejvyšší soud ve Washingtonu, že takhle to nejde, že se musí k těm lidem přistupovat ke všem stejně, že nemůže žádná menšina být zvýhodňována na úkor té většiny. To prostě není možné. Ale stejně tak musí té menšině být umožněno, aby mohla svobodně říkat svůj názor. A o tom to celé je. O tom je demokracie a svoboda. A jestliže tady máme Spojené státy americké, které nedělají teď poslední 4 dekády, a oni to dělají už předtím, ale teď je to hodně vidět, protože máme média, můžeme se spojit odkudkoliv na světě, stačí vám mít připojení k internetu a telefon. Takže to dřív nebylo něco takového, ještě před 20 lety, úplně fantastní myšlenka. A v podstatě jestliže Spojené státy americké vykořisťují na úkor sebe ostatní ty státy a my přesto vidíme, že tam 25% těch lidí chodí spát hladových, to je statistika, to není můj nějaký výmysl, tak je něco blbě, že? A vedle toho máte Ruskou federaci a jakmile v Ruské federaci vždycky těm lidem prostě vyhovovalo, když měli pevného cara, báťušku, když měli dobrého vládce, protože dokázal tu zemi udržet, dokázal vybalancovat tyhle ty věci. Ano, to, že si hledají třídního nepřítele, ale to si hledají i Spojené státy americké. A vylhávají si. Stejně jako to Rusko. Takže ten balanc, který tady je, bude jenom otázka času, kam se to nakloní. Proto tady máme společenství, jako je BRICS například. Máme tady Severoatlantickou alianci. Naproti tomu byl pakt Varšavské smlouvy například. A tak, takže ono to nikdy jako nebude úplně ideální, ale čeho já se bojím v poslední době nejvíc, je opravdu radikalizace té společnosti, mnohdy oprávněná a hledání snadných řešení. Neexistuje snadné řešení pro to, co se kolem nás děje. A bohužel mám pocit, že my teda rozhodně nestojíme na správné straně barikády. Takže, když se tady podívám na ty zprávy a pročítám si to, tak plně žasnu nad tím, jakým způsobem je ta společnost ochotná se nechat manipulovat. No, to je prostě každá druhá zpráva je v podstatě manipulace. Plná blbost, jo. Chorvatsko je drahé, předražené, nejezděte tam. Rvali to tady do nás 14 dnů. Teď dělají jenom články na tom, předražené Chorvatsko, není předražené Chorvatsko. Čeští turisté nám ukazují skutečné ceny, jo? Tak jako, to je prostě jako neuvěřitelné, jo? Elton John zakončil své poslední turné, tak to je třeba pozitivní zpráva, ale jinak tady dobrý vůdce, úmorná vedra, jo? A takhle tady můžu pokračovat, jo? Tady jo, zase přesně. Učiníte si té salamové metody. Velitel Azova chce po návratu na Ukrajinu znovu bojovat proti Rusku.
velitel ukrajinského pluku Azov, který se v sobotu vrátil do vlasti z Turecka spolu se 4 spolubojovníky a prezidentem Volodymyrem Zelenským chce zpátky na frontu. Samozřejmě, kvůli tomu jsme se na Ukrajinu vrátili, je to náš hlavní cíl, řekl Denis Prokopenko ve Lvově novinářům podle agentury Interfax Ukrajina. Jo? Jsem pevně přesvědčen, že armáda je týmová práce. A dnes jsme s vámi, budeme pokračovat v boji. V boji rozhodně ještě řekneme své slovo. Dnes je hlavní to, že ukrajinská armáda převzala strategickou iniciativu na frontové linii. No to sice převzala, ale jakým způsobem? A ta minová pole a podobně. Potom zase řekne britská rozvědka, že neviděla takhle perfektně propracovaná minová pole, že vůbec nechápou, jak to Rusové mohli stihli udělat. A takhle bych mohl pokračovat dál. Takže to jsme jim pomohli na tady to mino, to jsme jim poslali ten vládní speciál. Takže jako naše pomoc dalece přesáhla veškeré možné, co vůbec jsme si dokázali představit. A já bych byl opravdu rád, aby tady konečně vznikla pronárodní vláda, která teď taky bude bojovat trochu, ne trochu, ale za nás. No, za Čechy, Moravany, Slezany, za všechny lidi, kteří mají občanský průkaz Česká republika. Takže jednoduchá věc. Takže přátelé, napište mi, co si myslíte vy, moc mě to zajímá, těším se na vaše názory a nezapomeňte si večer po 20. hodině zapnout svobodný signál Hovory Vojty a Vaška. Bude vás to moc zajímat, natáčíme z bunkru. Mějte se krásně, přátelé.